Mám pro vás připravenou prezentaci, která by měla shrnovat aktuální přípravu podmínek přímých plateb a samozřejmě souvisejících podmínek podmíněnosti. Nejdřív jenom pro stručné zarámování, protože podmínky všichni dobře víme, že jsou velmi pozdní, je poměrně málo informací, některé informace nejsou zcela kompletní, některé naopak jdou proti sobě, takže jenom spíše pro vysvětlení, není to jaksi lenost nás úředníků, ale je to velmi komplikovaný proces projednávání reformy společné zemědělské politiky. Vidíte i z těch dat, že v červnu 2018 Evropská komise předložila návrh nařízení, ale následovaly roky vyjednávání. Trialog uzavřel de facto nařízení až ke konci roku 2021. Teprve v prosinci 2021 bylo v úředním věstníku jaksi uveřejněno základní nařízení s tím, že ten legislativní proces stále pokračuje, stále se připravují a schvalují prováděcí předpisy. Na národní úrovni jsme pojali přípravu strategického plánu tak, že se scházely velmi široce zastoupené tematické pracovní skupiny. Těch velkých jednání zhruba o 150 účastnících proběhlo více než 30, řada menších technických jednání a paralelně běžely samozřejmě ty úřední nebo oficiální procedury, kterými je mezirezortní připomínkové řízení a samozřejmě SEA hodnocení. Česká republika de facto po uvedení nové vlády předložila oficiálně strategický plán 28. ledna letošního roku a následně po 3 měsících jsme od Evropské komise dostali 330 připomínek. S nimi jsme se tedy poměrně dlouho a složitě vypořádávali. Od května přes léto, ještě vlastně do září, do přelomu září, října probíhaly technické konzultace s Evropskou komisí, abychom si vyjasnili, co tu připomínku uspokojí, jaké řešení bude pro Evropskou komisi akceptovatelné a de facto probíhaly technické konzultace, jejichž výsledkem je řada doplnění a řada úprav toho původně předloženého nebo v lednu předloženého návrhu. V říjnu jsme dostali, jak si lidově řečeno, zelenou s tím, že Evropská komise považovala ten plán zatím za odsouhlasený a následovala pouze už formální procedura schvalování. Paralelně tedy proběhlo schválení vládou České republiky a 24. listopadu jsme obdrželi rozhodnutí Evropské komise o schválení strategického plánu. Nicméně tím samozřejmě práce a veškeré přípravy nekončí, protože nás čeká pro vás ta zásadnější etapa dokončení legislativního procesu, de facto schválení těch dotačních podmínek v nařízeních vlády, příprava metodického rámce, příprava celého technického zabezpečení, ať už to jsou propojení registrů, ať už to je příprava přetiskové aplikace, tak aby v květnu příštího roku, proběhl příjem jednotných žádostí čas a pokud možno hladce. Tady jenom vidíte základní přehled těch bodů, které jsme vyjednávali s Evropskou komisí a u kterých se činili nutně kompromisy, tak aby nám Evropská komise nastavení schválila a ten strategický plán byl pro ní takto v pořádku. Určitě základní připomínkou, která provázela veškeré intervence, byla výtka k nízkým environmentálním ambicím. Čili jsme se snažili ještě dodatečně vkomponovat některé podmínky či povinnosti, tak aby byly lépe zohledněny cíle zelené dohody. Jako konkrétní příklad můžu uvést doplnění povinnosti zřizování ochranných pásů podél vod. Určitě jsme doplňovali i postupy v rámci podpory precizního zemědělství. Velké změny se týkaly původního návrhu nastavení podmíněnosti, ať už to je pokryvnost, ať už to je rotace plodin, vyčlenění neprodukčních ploch, a nebo jsme měli s Evropskou komisí i diskuzi kolem omezení plochy plodiny, to znamená té maximální možné výměry monokultury. Nevyjednávali jsme jenom o těch environmentálních tématech. Součástí strategického plánu jsou i průřezové definice. Doplňovali jsme podmínku aktivního zemědělce. Lépe jsme cílili platbu vázanou na produkci, protože nám bylo vyčeno, že ty podmínky jsou nastaveny velmi plošně. Takže to všechno budou potom úpravy, které proběhly vlastně na rozdíl od toho lednového návrhu, který byl za Českou republiku předložen. Tady projdeme spolu podmínky pro přímé platby. Každé platbě se bude věnovat plus minus jeden slide. Samozřejmě těch postupů povinností je obrovské množství, takže se prosím potom případně doptejte na nějaký detail. Ty slidy nepokrývají 100% těch podmínek. Základní platba nástupce SAPSu
de facto s těmi stejnými postupy obhospodařování, dodržování podmíněnosti a alespoň 1 hektar v LPISu. Co bych ráda zmínila trošku podrobněji, je průřezová podmínka, která se týká přímých plateb a potom plateb v druhém pilíři na LFA opatření. Aktivní zemědělec tedy v prvé řadě musí být zemědělským podnikatelem. Náš prvotní návrh byl jednoduše využít registry, to znamená zemědělského podnikatele LPIS nebo evidenci zvířat. To pro komisi nebylo úplně dostatečné, takže jsme postupně dopracovali nějaký takový postup vícekriteriálního posouzení, ale zase s tím cílem, aby podmínka nebyla byrokraticky náročná, aby co nejméně zatížila jak samotné žadatele, tak potom i ten kontrolní aparát Státního zemědělského intervenčního fondu. Ty jednotlivé kroky vlastně odkrajují skupiny žadatelů, o kterých potom vyhodnotíme, že jsou aktivní zemědělci automaticky. V prvém kroku to jsou všichni malí žadatelé, to znamená subjekty, kteří v předchozím roce čerpali do 5000 eur přímých plateb. Dále to jsou subjekty, které se zapojily do nějakých nadrámcových opatření. Posuzujeme to tak, že de facto jsou vykonávány další zemědělské činnosti nad rámec toho základního obhospodařování. Ať už to je chov zvířat s nějakou minimální intenzitou, ať už to je nějaký podíl podpory vázané na produkci nebo integrované produkce. No a bohužel přesto ne všichni jsou zapojeni do těchto nadstavbových režimů, takže na ty žadatele, kteří se nevejdou do kritéria, ať už toho prvního finančního, anebo do těch nadstavbových režimů, čeká příjmový test. To znamená doložit dostatečný podíl zemědělských příjmů z celkových příjmů a zároveň doložit maximální podíl dotačních příjmů. Zemědělské příjmy by měly být alespoň 30% celkových příjmů a maximální podíl přímých plateb je 80%. Co tu není zcela jasně uvedeno a na co musím upozornit, je, že ten příjmový test není sám o sobě, není to pouze údaj uvedený do jednotné žádosti, ale bohužel musíme doložit ještě ty údaje, co sám žadatel zapíše nějakým hodnověrným dokumentem poskytnutým ze třetí strany a tím dokumentem bude tedy auditorská zpráva nebo potvrzení auditora, že ty hodnoty odpovídají. Pardon? No, samozřejmě, pokud se OSVČ nevejde do 5000 anebo těch procentických nebo intenzity zvířat, tak bohužel i pro OSVČ platí, že bude muset sehnat v rámci seznamu disponibilních auditorů, který bude uveřejněný nebo možná už je uveřejněný na stránkách České komory interních auditorů, auditora a opravdu nechat si ověřit zemědělské příjmy. Možná praktická informace, někdy v průběhu února poskytne Státní zemědělský intervenční fond na portál farmáře aplikaci, která už v únoru dá informaci, jestli naplňujete či nenaplňujete ty první dva puntíky, to znamená doplňkově informaci, zda bude nutné hledat do května auditora, protože musím upozornit, že ta auditorská zpráva, byť tedy ty subjekty nemusí samozřejmě podléhat povinnosti auditované účetní závěrky, ale musí být doložena k jednotné žádosti. Tak jenom pro informaci, základní platba je plánovaná na úrovni něco málo přes 1800 korun na hektar. Ale prosím, neberte to jako pevné číslo, že takto ta sazba bude skutečně někdy na podzim roku 2023 vypadat, protože jednak vstupují do hry směnný kurz, výměry hektarů, které budou deklarované, ale zejména tím, jak se přímé platby staly součástí strategického plánování, tak i pro každou z těch plateb je naplánována minimální a maximální sazba. Kdo by měl zájem, může se podívat do strategického plánu. My bychom podle legislativy se měli těchto odchylek nebo toho rozmezí mezi nimi držet. Na druhou stranu ve strategickém plánu jsou ty sazby uvedené v eurech a směnný kurz se používá až ten, který je na podzim na přelomu září-října. Takže přesto ty veškeré finanční údaje jsou spíše orientační. Tak velmi rychlá poznámka k redistributivní platbě. Je to nová platba, ke které byly velké diskuze. To možná už můžeme nechat stranou, protože si myslím, že zemědělské nevládní
organizace k tomuto došly k nějakému konsenzu. Jenom upozorním, je to platba na první hektary, navazuje na základní platbu a nárok pro každého žadatele je výplata na maximálně 150 hektarů. Je to sazba, která má vyčleněnou vysokou obálku, tedy nejvyšší ze všech členských zemí, proto tomu odpovídá i ta jednotková částka 3850 korun na hektar. Dostáváme se k další platbě, která sice z části naváže na aktuální podporu mladých zemědělců v přímých platbách, ale z části se doplní o nové, výrazně cílenější opatření. Bude tedy probíhat ve dvou režimech. Jednak ti žadatelé, kteří ještě nemají dočerpáno svých v uvozovkách 5 let, čili budou pokračovat za těch aktuálních podmínek. Pro ty žadatelé, kteří vstoupí do režimu nově, jsou nastavené nové a musím říci, že přísnější podmínky. Tím základním zpřísněním je požadavek na zemědělskou kvalifikaci, který u přímých plateb musí být doložený už k podání žádosti. Nefunguje to tak, jako u programu rozvoje venkova, kdy tam je k dispozici určitá lhůta na doplnění si zemědělské kvalifikace. Je to přísné, ale na druhou stranu je tu mnoho forem, jak zemědělskou kvalifikaci doplnit, ať už to je zemědělské vzdělání, ať už to jsou kurzy, a nebo existuje i forma odborného přezkoušení pro toho, kdo se v praxi dnes a denně pohybuje a má se za to, že není nutné nějakým kurzem procházet. Ještě upozorním, že se bude vyhodnocovat historie zemědělského podnikání a za toho mladého začínajícího bude považovaný ten, který je registrovaný v registru zemědělských podnikatelů nejdéle 24 měsíců před podáním žádosti. Samozřejmě existuje možnost požádat také pro právnickou osobu a tu pro kvalifikaci pro tuto platbu umožňují mladí zemědělci s tím věkovým kritériem do 40 let, ale ti zemědělci, kteří 100% podnik vlastní a zároveň 100% naplňují funkci statutárního zástupce té právnické osoby. Takže to je zase další drobné zpřísnění oproti stávajícímu nastavení. Co platí a bude pokračovat dál je omezení platby na maximálně 5 let a omezení na maximálně 90 hektarů. Tak tady jenom upozornění, že kdo byste eventuálně předpokládal požádat o mladého zemědělce, plánovaná sazba je uvedená ve strategickém plánu, tedy na webu Ministerstva zemědělství, ale vzhledem k tomu, že extra toto je opatření, kde se velmi těžko předvídá, kolik žadatelů se přihlásí, tak spíše předpokládáme, že budeme meziročně upravovat hodnoty, to znamená i ty plánované sazby podle toho, jak bude velký zájem. Tak několik málo informací k platbě vázané na produkci. První zásadní a bohužel neúplně příznivá zpráva je, že Evropská komise vypustila možnost podporovat konzumní brambory, takže v té sadě podporovaných sektorů zůstávají jenom škrobové brambory. Nastávají drobné nebo v některých případech tedy trošku zásadnější změny. Určitě zmíním doplnění možnosti podpořit směsi s travou u bílkovinných plodin, dosud to byly pouze směsi obilné, nově tedy i s travou, nicméně s převahou bílkovinné plodiny. Pro někoho to je dobrá zpráva, protože samozřejmě to rozšíří možnosti podpory. Na druhou stranu, zrovna u této podpory jsme naprosto na legislativně možném rozpočtovém stropu. Jinými slovy, to sebou přinese asi předpokládané snížení sazby oproti stávajícímu období. U ovoce zeleniny doplňujeme některé druhy, které dosud podporované nebyly, a u některých vybraných zeleninových druhů budeme zavádět kontrolu dosažení minimální produkce. Poměrně zásadní změny nastávají u podpory na masná telata a je to z důvodu připomínek Evropské komise, která požadovala, abychom lépe cílili, vybrali si například kritérium kvality produkce a k tomu uspůsobili podmínky. Zavedli jsme tedy jednak kontrolní období pro přítomnost telete na hospodářství žadatele, a to alespoň jeden měsíc po datu narození telete. A zároveň, krom toho, že už dosud kontrolujeme masný původ otce masného telete, nově bude kontrolován i podíl krve matky masného telete. Tak a obdobný požadavek na kvalitu se objevil i u podpory dojnic, čili tam se nově doplňuje podmínka na zapojení hospodářství do kontroly mléčné užitkovosti. Protože jsme se snažili maximálně udržet kontinuitu, pokud jde o sektory i o proporce jejich rozpočtů, tak jenom informativně sazby budou přibližně stejné, jako jsou ty aktuální.
Tak a tady je informace o zcela nové platbě, která je směrována spíše pro malé subjekty. Předpokládáme subjekty kolem 4 hektarů. Nicméně samozřejmě může požádat i trošku větší zemědělec, 5-6 hektarový, ale je to platba, která je stropovaná na maximálně 4 hektary. To omezení vyplývá z finančního limitu stanoveného přímo evropským nařízením. Nesmíme poskytnout malému zemědělci víc než 1250 eur. Je to dobrovolná platba, respektive dobrovolná volba, protože tato platba nahrazuje všechny přímé platby. Čili každý by měl zvážit, jestli si vybere tuto jednodušší platbu, anebo půjde součástí jednotlivých žádostí pro základní platbu, pro redistributivní platbu a pro takzvanou celofarmní ekoplatbu. Sazba pro malé zemědělce je tvořena vlastně součtem těchto tří základních plateb. Nicméně výhodou je určitě jakési zjednodušení v rámci administrativy, protože to je pouze jedna žádost, to znamená jedno rozhodnutí, jedna výplata. Zároveň jsou jednodušší podmínky podmíněnosti, ale co bych zejména zdůraznila jako nespornou výhodu tohoto schématu je, že do sazby je započtená i sazba ekoplatby, aniž by žadatel byl zavázán těmi postupy, co v ekoplatbě jsou nastavené. A už se dostáváme právě ke zmíněné ekoplatbě. Legislativní terminus technicus je schémata pro klima a životní prostředí, nicméně my je máme na národní úrovni pojmenované jako tři složky ekoplatby. Jednak to je základní celofaremní ekoplatba, jednak prémiová celofaremní ekoplatba a jednak precizní zemědělství. Pro tu celofaremní ekoplatbu platí, že pro každou kulturu jsou stanovené podmínky specifické k té kultuře a pokud žadatel naplní veškeré podmínky, má nárok na celkovou výměru, na výplatu de facto hektarů za celý zemědělský podnik. Musím zdůraznit, že jsme se snažili sice dodržet koncept greeningu, toto je vidět i na těch stanovených podmínkách a nárok na výplatu, ale oproti greeningu celofaremní ekoplatba má nastavené podmínky úplně pro všechny kultury. Je to platba za výsledek, to znamená, musíme nastavit nějaké povinnosti, aktivity a teprve potom jsme oprávněni zaplatit. Rozdíl oproti greeningu, který některé kultury vyplácel úplně automaticky, protože pro ně jednoduše nebyly nastavené podmínky v evropské legislativě. Základní celofaremní ekoplatbu doplňuje prémiový stupeň. Ten tedy vyžaduje jednak, aby byl splněný ten základní stupeň, ale zároveň ještě připojuje dvě podmínky vázané ke standardní orné půdě. A to je vyčlenění pásu podél vodních toků a vyčlenění vyššího procenta neprodukčních ploch. A k tomu se určitě potom dostaneme na dalších slajdech. Tak na nich nezávislá je ta třetí ekoplatba, to znamená platba na precizní zemědělství. Možná jsem opomněla říct, že ekoplatba je dobrovolné schéma, to znamená, každý si může vybrat, není už to jako greening povinnost k SAPSu, ale každý si může zvážit a zvolit, zda o ekoplatbu zažádá. Pokud zažádá o celofaremní, může samozřejmě souběžně žádat i na precizní zemědělství, nebo může zažádat pouze na precizní zemědělství. Jedinou výjimkou je, že nejde žádat na prémiovou ekoplatbu bez toho, že by se žádalo na základní. Něco málo obecných podmínek, než se dostaneme k jednotlivým kulturám. Součástí žádosti pro účely vyhodnocení tedy nejen ekoplatby, ale i základních pravidel podmíněnosti je několik deklarací, ze kterých budeme vyhodnocovat naplnění podmínek. Určitě jste seznámeni s tím, že i dosud platila deklarace plodin, nebo byla zavedena deklarace plodin. Dosud se vázala tedy pouze na standardní ornou půdu a pouze na žadatele, kteří převýšili 10 hektarů. Nově budou deklarovat plodiny úplně všechny, to znamená i ti, co se zapojí do schéma pro malé zemědělce. A nově tedy bude potřeba vydeklarovat i plodiny na kultuře U, případně na kultuře G, a to za účelem odkontrolování naplnění podmínek. Nově přibývá k jednotné žádosti deklarace tzv. Neprodukčních ploch. Určitě se k tomu potom dostaneme, až se budeme dívat na jednotlivé složky neprodukčních ploch. A potom ještě specificky pro celofaremní ekoplatbu a konkrétně podporu trvalých travních porostů budeme vyžadovat deklaraci ploch pro zatravnění, anebo případně pokud část podmínky už je v tu chvíli naplněno, tak deklaraci ploch již zatravněných.
Je potřeba zdůraznit, obecně u celofarební ekoplatby budou podmínky posuzovány vůči celému balíku dílů půdních bloků, které má na sebe žadatel evidované v LPISu ke dni podání žádosti. Jinými slovy, díly půdních bloků, které třeba přibydou na podzim nebo v létě, už se do ekoplatby posuzovat nebudou, protože řada podmínek tam je vázaná právě na tu vstupní výměru. Na druhou stranu, pokud kontrola někdy během léta, během podzimu dojde ke zjištění porušení právě na těch dílech, které byly evidované ke dni podání žádosti, samozřejmě tam bude následovat nějaké krácení platby. Podmínky ekoplatby obecně navazují na podmíněnost. Snažili jsme se o jakousi srozumitelnost celého toho modelu, takže jsme vycházeli buď to z nějakého kvantitativního navýšení podmíněnosti nebo z kvalitativního navýšení podmíněnosti, ale musím upozornit, že neplatí výjimky, které jsou u podmíněnosti. Zase připomenu, je to platba za výsledek, takže určitě nějaké povinnosti. I ti žadatelé, kteří jsou z některých podmínek podmíněnosti vyňati v ekoplatbě, naplnit musí. Přesto uvidíte, že v řadě případů, jak si nouzově řešíme přechodný rok 2023, protože některé povinnosti už nepůjde zcela dohnat tím, jak pravidla nastavujeme takřka na poslední chvíli. Plánovaná sazba celofaremní nebo základní celofaremní ekoplatby je 1640 Kč. A zase připomenu, že není možné s tím počítat jako s finální hodnotou. V prvním kroku se podíváme na trvalé travní porosty. Obecně jsou stanovené tři podmínky: provádění údržby, ponechání nepokosených ploch a zpětné zatravnění. Určitě ty první dvě budou víceméně známé, neměly by činit žádné problémy a v praxi jsou realizovány už aktuálně. To znamená provádění seče a pastvy v termínu do 31. července s možností s využitím některých režimů ten termín posunout. Jedná se například o AECO opatření v případě obnovy trvalého travního porostu nebo v případě souhlasného stanoviska orgánu na ochranu přírody. Jenom drobná technická poznámka, na sklonitých pozemcích platí další výjimka, nemusí být nedopasky likvidovány. Druhá povinnost související s trvalými travními porosty se váže k dílům půdních bloků, které se sečou a které mají na 12 hektarů výměru. Tady potom budeme pro splnění ekoplatby vyžadovat, aby alespoň 3%, avšak maximálně 15% výměry zůstalo v určitém termínu nepokosených. Tak a teď zcela nový postup nebo nová povinnost, která je ještě trošku komplikovaná na dvě různé úrovně nebo dvě různá zaměření. Ta rozdvojenost vychází vlastně z doplňkovosti k podmíněnosti, protože připomenu, že jeden ze standardů se věnuje právě udržení trvalých travních porostů formou zákazu přeměny takzvaných environmentálně citlivých ploch a ploch situovaných v oblastech Natura. Jsou to de facto ta vymezení, která aktuálně znáte z greeningu. Nicméně obecně greeningové povinnosti přešly do toho základního rámce podmíněnosti. Čili my přebíráme tyto postupy a zároveň je doplňujeme povinností zatravnit v případě, že došlo k přeměně těchto ploch. Důležité upozornit, že se povinnost zatravnění v případě těchto environmentálně citlivých týká konkrétních ploch nebo konkrétních dílů půdních bloků. De facto budeme sledovat všechny díly půdních bloků, které jsou evidované na žadatele ke dni podání žádosti. Podíváme se historicky na předchozí jednotnou žádost a prověříme, které díly půdních bloků byly původně evidované v kultuře T a časem došlo k jejich přeměně. Už jsem upozornila, že ta povinnost se váže ke konkrétní ploše, čili je potřeba zatravnit tu konkrétní plochu. Ale zároveň ta povinnost pokračuje v čase, čili při změně užívání tu povinnost do ekoplatby přebírá nový uživatel dílu půdního bloku. Tak a druhý typ zatravnění je takzvané zatravnění náhradou. A to se týká všech ostatních trvalých travních porostů, než jsou ty environmentálně citlivé. To znamená, veškeré další trvalé travní porosty budou zase kontrolovány přesně těmi parametry, co jsem zmínila před chvilkou. To znamená, ty bloky, které jsou evidovány v letošní žádosti versus ty bloky, které byly v LPISu evidovány na žadatele až k
předchozí jednotné žádosti a vybereme z nich původní evidované v kultuře T a přeměněné do nějaké jiné kultury. Musím zmínit, a týká se to tedy i tohoto zatravnění, i toho předchozího zatravnění, že samozřejmě nemůžeme vyhodnocovat rozorání retroaktivně, protože ty povinnosti nebyly stanovené, nebyly zakotvené v účinných právních předpisech, čili rok 2023 bude vyhodnocován ve vazbě od 1.4. do data podání žádosti. To bude to historické období, které budeme sledovat. Co bych měla zdůraznit, a bohužel se tu nepropsalo, je termín zpětného zatravnění pro oba dva typy rozorání do 31. října roku podání žádosti. Takže když to vemu jenom praktickou informací, v roce 2024, kdo bude podávat jednotnou žádost, tak v té žádosti dostane informaci z LPISu, jakých bloků se ta povinnost zpětného zatravnění týká. To znamená, že projdeme veškerou evidenci v LPISu mezi podáním žádosti 2024 a 2023. Dáme dohromady ať už ty konkrétní plochy, anebo tu dotčenou výměru. A povinnost zatravnění, to znamená nárok na splnění ekoplatby, bude do 31.10.2024. Ano, tak se ptejte, dáma asi... Děkuji. Já jsem se chtěla zeptat na dvě věci teďka tady k tomuhle tomu. Pokud by někdo teda tu silně erozně ohroženou plochu nebo tu citlivou plochu rozoral teďka na podzim, teďka, takže tak by se to ta povinnost toho zpětného zatravnění ho potom netýkala. Pokud by to třeba zítra udělal, to rozorání. To bych úplně takto neinterpretovala, protože stále běží podmínky greeningu. A ty environmentálně citlivé plochy jsou ošetřené aktuálně greeningem. No ale pokud je to ekologický zemědělec, tak rozhodat může... Ano, ano, v případě ekologického zemědělství. V tuto chvíli máte pravdu, nicméně i greening pracuje přesně s tou povinností připojenou k té konkrétní ploše. Čili LPIS s sebou nese historickou informaci, byť v tu chvíli ekologický zemědělec není sankcionován. Ale kdykoliv by se ta plocha dostala do konvenčního režimu, tak už vzniká povinnost zatravnění, ta greeningová. Ale pokud zůstane pořád ten samý uživatel, pořád ten ekolog, tak nemusí si s tím dělat starost. Ano, ano. A ta druhá otázka, pokud tady vlastně vy neříkáte, jakoby, nebo tady není napsáno přímo rozorání, tady je napsána změna kultury T. To znamená, pokud ta změna kultury T byla z T na J, tak bude muset jako vykácet ty stromky. Nebo... Jo, to tady pokročíme, ne, v pořádku. Samozřejmě je to pravidlo komplexní, ale není, řekla bych, vždy 100% přínosné, takže i pro oba typy zatravnění máme nastavené výjimky. Jsou to tedy výjimky, které říkají, že tato přeměna není porušením. Není porušením tedy ať už standardu podmíněnosti a nebo nesplnění zatravnění není porušení ekoplatby. Určitě to je přeměna v režimu ekologického zemědělství na ornou půdu a nově, protože samozřejmě ta legislativa je v přípravě, obdrželi jsme už řadu připomínek, předpokládáme i přeměnu na sady. Dosud jsme předpokládali a samozřejmě budeme předpokládat do budoucna i přeměnu na krajinotvorný sad, krajinný prvek, zalesnění a převod v režimu agrolesnictví a potom ještě upozorním na tu technickou výjimku, která se liší od aktuální výměry, která se toleruje. Je to nově, to bude 10x tolik, je to žádná celá 0,1 hektaru. Takže všechny ty, řekněme, technická nedopatření, posuny hranic v LPISu nebo nepřesnost evidence, které jsou víceméně pouze evidenční, technické, tak by tato odchylka nebo výjimka mohla pořešit, abychom se zbytečně netrápili opravdu jenom evidenčními chybami. Tak a ještě někdo se hlásil, prosím. Děkuju. Tam už teďka teda padla ta, co jsem se chtěl zeptat, protože já jsem dostal informaci, že rozhorání se pro ekology teda jakoby netýká, takže mělo by to být podle té výjimky. A druhá věc, vy jste říkala, že tam bude vyčleněna z orné půdy nějaká část neprodukční. Doposud to pro ekologické zemědělce neplatilo. Mm-hmm. Já jsem byl na nějakém školení, v kterém jsme teda dostali informaci, že to od příštího roku pro ekologické zemědělce platí. Mm-hmm. Za prvé se chci zeptat, jestli je to pravda, za druhé se chci zeptat, proč, protože mi to připadne tragické.
pravda to je a já navrhuju, ať se k tomu potom vrátíme zpátky, až budeme u příslušného slajdu, až bude to penzum informací tak nějak komplet. Tak, pojďme se podívat dál. Toto jsou travní porosty na orné půdě. Tam jsou de facto obdobné podmínky. Platí pořád princip, chceme v maximální možné míře udržet trávu, čili i tady u trávy na orné samozřejmě nemůžeme jakkoliv trestat rozorání, ale budeme trvat na tom, že díl půdního bloku by v té kultuře G měl být evidovaný přinejmenším do 31. října. Neplatí to v případě, že G je změněno na T, to se má automaticky za splněnou podmínku a zároveň k těm dílům půdních bloků v kultuře G platí stejné podmínky jako k trávě, to znamená provádění seče nebo pastvy a ponechání nepokosených ploch. Dostáváme se k orné půdě. I orná půda má tři podmínky. Jednak to je diverzifikace plodin, jednak to je hospodaření s organickou hmotou a jednak to je vyčlenění ochranného pásu podél vodního toku. K diverzifikaci plodin už zmíním tedy potřebnou výjimku pro rok 2023, protože nejsme schopni nějak tak konzistentně vyhodnotit ozimy a jařiny příštího roku. Takže pro diverzifikaci zavedeme přechodné období, kdy ještě v uvozovkách pojedeme v těch pravidlech, co jsou nastavená pro rok 2022, byla vlastně zpětně ještě. A zejména upozorněním, včetně zohlednění výjimek. Protože aktuálně z diverzifikace plodin, tak jak je v greeningu, mají ekologové výjimku. Má se za to, že ji naplňují automaticky. Takže to poběží ještě v roce 2023. Ale v roce 2024 v duchu toho principu platba za výsledek už budeme vyžadovat diverzifikaci plodin i u ekologických zemědělců. Ještě připomenu jeden rozdíl mezi rokem 2023 a 2024, který vyplývá z definice plodiny, protože aktuální evropské nařízení, které stanovuje definici plodiny, považuje ozimu a jařinu za dvě různé plodiny, čili to je mírnější vyhodnocování diverzifikace plodin. Ale nově Evropská komise už s tímto přístupem nesouhlasí a ozima a jařiná plodina téhož druhu bude sčítaná pouze jako jedna plodina. Nebudou od roku 2024 aplikované výjimky, už jsem zmínila ekologické zemědělství, doplním ještě informaci, že tam je aktuálně nastavená výjimka pro ty žadatele, kteří ze 75% pěstují trvalé travní porosty anebo mají převahu trav na orné a bílkovinné pícniny. Takže tyto výjimky od roku 2024 škrtáme a zároveň tedy ještě upravujeme nově kategorii pro žadatele nad 150 hektarů orné půdy, u kterého budeme vyžadovat alespoň 4 plodiny. Tak druhá podmínka, která je tedy tady zhutněná do jednoho slajdu, nicméně věcně je velmi, jak bych to řekla, rozsáhlá, a může se zdát i komplikovaná, ale určitě odkážu během chvilky, kdo bude mít zájem podívat se do detailu, protože to jsou skutečně nápočty a přepočty prostřednictvím koeficientů a de facto dosažení konečného výpočtu. Tak vás odkážu na stránky Výzkumného ústavu rostlinné výroby, kde je velmi podrobný manuál, jsou tam příklady, jsou tam právě ty excelové kalkulátory a vysvětlení, například terminologie, vysvětlení termínů, a celkový popis toho modelu organické složky do půdy. Obecně tedy mohu říci, že povinnost spočívá v tom zapravit organickou složku alespoň na 35% výměry orné půdy. Myslí se tím tedy standardní orná, travní porosty a úhor. A na lehkých a těžkých půdách je ten podíl snížený na 30%. Tahle podmínka se vyhodnocuje za hospodářský rok, to znamená, že běží od 1. července roku předcházejícího podání žádosti do 30. června roku podání žádosti. Ta podmínka, už jsem zmínila, že je poměrně rozpracovaná do detailů jednotlivých agrotechnických postupů. Jiný přínos nebo jiný zápočet tam je, když se zapraví hnůj, jiný, když se zapraví kompost, když se zapraví nebo když se ponechají třeba mezi plodiny. Někdy tam jsou specifika i podle výšky strniště, takže každý ten specifický postup, kterého je opravdu dlouhý seznam, má svůj přepočítací koeficient, takže to znovu tedy odkáži na bližší informace,
na stránkách VURV, ale každopádně povinnost spočívá v tom prokázat dodání organické složky v té dané požadované míře, prokázat výpočtem, který by měl být provedený do 31. července roku podání žádosti. Provedený znamená propočtu a nechám doma v šuplíku a pokud přijde kontrola ZIFu, tak prokážu, že jsem výpočet propočetla. Nebudeme přinejmenším v prvním roce požadovat nějaké zasílání na portál farmáře nebo nějakou elektronickou speciální evidenci. Určitě postačuje v uvozovkách papírové zpracování. A ještě možná upozorním k tomu termínu 31. července. To je datum, se kterým jsme zatím pracovali, ale už jsme k němu dostali řadu připomínek, že to není jaksi praktický termín, takže pravděpodobně se ta povinnost bude posunovat někam směrem, řekněme, do září, ale to mě prosím zatím neberte za slovo. Přesto ještě připomenu, říkala jsem, že nebudeme chtít nějakou specifickou elektronickou evidenci vztaženou k té organické hmotě, ale určitě v zájmu kontrolovatelnosti té podmínky budeme chtít, aby evidence hnojení byla vedena standardní, tedy evidence hnojení, tak jak vyplývá ze zákona příslušné vyhlášky, byla vedena v elektronické formě. Tak druhou podmínkou ke standardní orné půdě je vyčlenění ochranného pásu podél vodního toku. Týká se to tedy stálých útvarů povrchových vod. A ta povinnost se váže na ty díly půdních bloků, které jsou v LPISu evidované ve vzdálenosti do 6 metrů od břehové linie. Povinnost spočívá v tom, že se má založit ochranný pás, zemědělsky udržovat, měla by na něm od 1. června do 30. listopadu, měl by tam být tedy souvislý porost plodiny, a to z té stanovené plodinové skladby měla by tam být tráva anebo směs trávy s některou z těch nízkovzrůstých dusík vázajících plodin, co vidíte. Nicméně tato by měla být ve směsi zastoupena z podílu maximálně 10%. A zároveň tedy platí pravidlo, že pokud je dusík vázající plodina pěstována na té hlavní části dílu půdního bloku, tak by ve směsi měla být jiná dusík vázající plodina. Ten pás by se měl ve stanoveném období, což je do 31. srpna, udržovat, a to sečí nebo mulčováním. Platí na něm zákaz aplikace upravených kalů a používání přípravků na ochranu rostlin. Zároveň tedy budeme dbát na to, aby ten porost byl v dostatečné kvalitě, to znamená, neměl by sloužit jako manipulační plocha, samozřejmě ojedinělé nezbytné přejezdy budou možné. Co bych ještě ráda upozornila je, že tento pás může být vyčleněný jako neprodukční plocha. A potom se tedy prosím ještě podívejme na ten termín údržby do 31. srpna, protože pro každou neprodukční plochu obecně platí, že do 15. července tam nesmí proběhnout produkce. A Evropská komise to vykládá i jako omezení seče. Takže kdo by eventuálně ochranný pás podél vodního toku vyčlenil jako neprodukční plochu, tak ta seč může proběhnout až od 16. července do 31. srpna. A nebo tam může proběhnout mulčování. Seč před 15.7. s odvozem biomasy z pozemku by byla považována za porušení toho zákazu produkce. Tak ještě několik technických informací, protože to je podmínka nová. Budeme se samozřejmě snažit maximálně vyjít vstříc a indikovat ty díly půdních bloků, které jsou k té podmínce povinné. Budou označené v LPISu a zároveň tam budou znázorněné plochy pásů, tak jak vyplývá z toho základního kritéria. To znamená na těch místech, kde se hranice dílu půdního bloku protne s tou vzdáleností do 6 metrů od břehové linie. Nicméně ten původní nebo to předběžné předkreslení je ten minimální základ, který má být splněný alespoň z 90% plochy. A samozřejmě z praktických důvodů je zcela na vašem zvážení případné propojení dílčích pásů, případné prodloužení toho pásu ke vjezdu na pozemek nebo případné rozšíření toho pásu a uznáme maximální šíři 30 metrů. Samozřejmě i tato praxe naráží na několik jiných postupů, jaksi podporovaných v rámci druhého pilíře, takže máme nastavené výjimky. Jednak pro kombinovaný biopás, pokud sousedí s útvarem nebo přiléhá k útvaru povrchových vod tou plochou jetelotravního pásu,
Druhou výjimkou je, nebo druhá výjimka je nastavena pro díly půdních bloků, kde byla podaná žádost na ochranu čejky chocholaté. A třetí výjimkou je, ale spíše až v budoucnu bude podaná žádost na zatravnění těch příslušných dílů půdních bloků. Ještě zmíním, spíše tedy zdůrazním výjimky pro rok 2023. Tam jsou specifické dvě další, ale platí jenom pro rok 2023. Jednak to je přechod z těch porostů, které již byly založené. To znamená ty plochy, kde už je porost založený před termínem účinnosti nařízení vlády, to je před 1. dubnem, jsou z té povinnosti vyňaty a zároveň jsou vyňaty ty plochy, kde se aktuálně nachází biopás. Tak teď se podíváme na kulturu úhor. Tam obecně platí, že pokud je úhor zařazený do celofaremní ekoplatby, respektive vůbec v evidenci na žadatele k datu podání žádosti, protože každý díl půdního bloku je potom zařazený do ekoplatby, tak platí jaksi evidenční termíny. Pro rok 2023 to bude termín podání žádosti, pro další roky už to bude primárně 1. únor, tedy od tohoto data nejpozději musí být ten díl půdního bloku zaevidovaný v kultuře U. Pokud by byl později přeevidovaný, už to je zase nesplnění té základní podmínky. Ten finální datum evidování a zároveň údržby, minimální údržby úhoru je posunutý oproti aktuálnímu úhoru o jeden měsíc. Vyplývá to z požadavku SEA hodnotitele a Ministerstva životního prostředí k tomu, abychom posílili biodiverzitu právě na úhorech. V celofaremní ekoplatbě mohou být vyčleňované a udržované úhory dvou typů. Jednak to je nektarodárný úhor, podíváme se hned na jeho podmínky, a jednak to je zelený úhor. Nektarodárný úhor by měl mít založený porost nejpozději do 1. června a ten porost by měl být směsí alespoň 3 plodin. Samozřejmě, aby to byla dostatečně bohatá směs, máme nastavena kritéria. Žádná z plodin nesmí překročit 80% a u některých plodin se ten podíl ještě snižuje. Trávy maximálně do 30% a dusík vázající plodiny maximálně do 50%. Ten porost, který je k 1. červnu nejpozději založený, musí být ponechaný na pozemku nejméně do 15. srpna. V tomto období platí tedy zákaz produkce, to se rovná zákaz pastvy nebo sečení a odklizu biomasy. Případná údržba probíhá zase pouze mulčováním a spolu s tím v tom období od 1. června do 15. srpna platí zákaz používání přípravku na ochranu rostlin a zákaz hnojení. Zelený úhor, pokud jde o termíny, má velmi podobné termíny, s tím rozdílem, že se jedná o plochu, která je udržována po dobu 2 let. To znamená, že ten porost, který je založený nejpozději do 1. června roku podání žádosti, zůstane na pozemku do 15. srpna příštího roku, tak aby byla dodržena ta podmínka 2letého trvání. V případě potřeby obnovy toho porostu je samozřejmě možné po 15. srpnu porost zapravit a založit nový. Tento úhor se zakládá buďto travou, anebo směsí trávy zase s dusík vázajícími plodinami s pravidlem, že dusík vázající plodina nepřekročí 50%. A teď už se dostáváme k té dotazované podmínce. Pardon, ano? Můžu ještě k tým podměru 30%, 80% bude se počítat s kontrolou na místě? Ano. Jo, bude se počítat s kontrolou na místě, anebo podle osiv? Určitě děkuju za dotaz. Bude se počítat s kontrolou na místě, to znamená, nevyžadujeme nutně certifikované osivo, samozřejmě musí být naplněna příslušná vyhláška, ale posuzuje se fyzický stav toho porostu a zastoupení jednotlivých rostlin. Ano. Tam bude nějaký seznam. Ano, ano. Ten seznam de facto kopíruje aktuální seznam nektarodárného úhoru v greeningu. Jenom tam si je možná trošku přísněji nastavené to pravidlo dusík vázající plodiny, které souvisí, a hned to vysvětlím, s vymezením těch neprodukčních ploch. Ale jinak samozřejmě jsou tam všechny, určitě jich víc než 20. Všechny plodiny, které byly aktuálně v greeningu. Tak, žádné dotazy k úhoru. Teď přejdeme tedy k trošku
problematičtější podmínce, nebo náročnější, ne problematičtější. Je to tedy povinnost, která se váže napříč kulturám R, U a G, proto je zařazená de facto až na závěr po úhoru. A je to povinnost, která vyžaduje vyčlenit neprodukční plochy. Žadatelé mají k volbě dvě varianty naplňování. Ta první se zdá náročnější, protože tam je vyšší procento. Nicméně daleko lépe odpovídá aktuální praxi a z našeho pohledu je lépe realizovatelná. Ta druhá, byť má nižší procento, bude z našeho pohledu spíše náročnější. Na druhou stranu, ten, kdo bude chtít prémiový stupeň ekoplatby, tak tím automaticky je předurčen k vyčlenění té B varianty, to znamená alespoň 5%, respektive uvidíme u té prémiové ekoplatby, že se ještě posuneme. Takže varianta A požaduje, aby alespoň 3% neprodukčních ploch byly zastoupeny krajinnými prvky, úhory nebo ochrannými pásy, nebo samozřejmě jejich kombinací. A potom, protože ta základní povinnost je vyčlenit aspoň 8%, tak do 8% to lze doplnit i plochami dusík vázajícími, i plochami s meziplodinami. U těch upozorním, že tam je výrazně nižší přepočtový koeficient. Přepočtový koeficient u meziplodin je žádná celá 3. U těch ostatních neprodukčních prvků typu úhor a ochranný pás a dusík vázající plodiny je přepočtový koeficient 1. Je to méně. Zase připomenu, Greening má aktuálně 1,5. Ale Evropská komise nám umožnila vyšší koeficienty, než je jednička pouze u krajinných prvků. Takže to je jenom na vysvětlení. Ještě zdůrazním, že všechny ty plochy mají zákaz používání přípravků na ochranu rostlin. Nicméně nejsou ryze neprodukční, a to zejména tedy plochy s plodinami vázajícími dusík. Tam je možné sklidit. A je dokonce možné i sklidit dříve než 15.7., ale v takovém případě je nezbytné ponechat posklizňové zbytky proto, aby kdyby přišla kontrola na místě, mohla ten pozemek nebo tu plochu plodiny přeměřit. Tak varianta B, ta je jaksi daleko užší. Požaduje se vyčlenit alespoň 5% neprodukčních ploch formou těch ryze neprodukčních, to znamená úhorů, ochranných pásů, krajinných prvků nebo jejich kombinací. Tak, teď už se dostáváme k podmínkám trvalých kultur. Já možná obecně, protože ty podmínky jsou velmi, velmi obdobné, tak je zmíním zvlášť na té kultuře sady a potom upozorním už jenom na drobné odlišnosti. Obecně na trvalých kulturách je vyžadováno zajištění pokryvu meziřadí a manipulačních prostor, provádění mechanické údržby meziřadí a manipulačních prostor s vyloučením použití herbicidů na těchto plochách a zároveň s omezením na maximálně 4 aplikace herbicidů v příkmenném pásu. Toto je to základní penzum podmínek, které je tedy, jak už jsem zmínila, velmi obdobné i na dalších trvalých kulturách. Na vinicích se liší pouze v míře zajištění pokryvu. U vinic to je 50%. Na chmelnicích naopak jsme si s Evropskou komisí vyjednali výjimku pro zajištění pokryvu, takže tady, aby byla podmínka pro vyplácení ekoplatby, je nastavena povinnost zapravit organickou složku na minimálně 30% chmelnice. Pokud jde o kultury J, anebo kultury víceletých produkčních plodin, to znamená nová kultura P, tam ty podmínky zase víceméně vycházejí z toho základního modelu, to znamená zajištění pokryvnosti, vyloučení herbicidů a u víceletých produkčních plodin, to je zase spíše využití zapravení organické hmoty do půdy. Tak doplňkově nastavené samozřejmě podmínky i pro rychle rostoucí dřeviny. Tam je obecně zase pokryvnost a zákaz hnojení, zákaz používání přípravku na ochranu rostlin. Co je ale zásadní říct, aby na RRDčka byla vyplacena ekoplatba, pak obmytí musí být provedeno nejdříve za 3 roky od předchozího obmytí. No a na kultuře školka zase velmi obdobné, pouze mechanická údržba meziřadí a omezená aplikace herbicidů v meziřadí na nejvýše 4 aplikace. Tak dostáváme se k prémiovému stupni celofaremní ekoplatby, kde už jsem zmínila, že tím základním předpokladem je poskytnutí základní celofaremní ekoplatby, respektive její naplnění. A k tomu přibývají dvě doplňkové souběžné připomínky, které ale musí být naplněny obě dvě zároveň.
Je to vyčlenění navýšeného podílu neprodukčních ploch a ten limit je minimálně 7% kultur RUG. A druhá souběžná povinnost, založení ochranných pásů podél vodních toků, ale ty pásy mají trošku odlišné parametry. Ještě než se podíváme na ty konkrétní parametry, tak možná zmíním princip té platby, protože i když se nazývá celofaremní, tak si prosím nepředstavujte, že ji zaplatíme na veškerou výměru zemědělského podniku, ale je vázána pouze na ty plochy, které jsou těmi podmínkami dotčené. Čili zaplatíme pouze výměru neprodukčních ploch v maximální míře do 7% a dále zaplatíme plochu zřízených udržovaných ochranných pásů. Už jsem u ochranných pásů zmínila, že je můžeme započítat i do těch neprodukčních ploch. Potom ale platí v případě, že budou zároveň zohledněny do toho limitu 7%, že se jejich plocha započítá do té platby pouze jedenkrát. Plánujeme vyplácet na celofaremní prémiovou ekoplatbu přibližně 9 000 Kč na hektar. A teď se pojďme podívat na ty konkrétní parametry. Nezmínila jsem, že pokud je vyčleněný jako neprodukční plocha úhor, pak u prémiové ekoplatby musí být liniový. To znamená, že regulujeme jeho šířku na maximum 30 metrů, minimum 6 metrů a jsou to úhory o minimální délce 20 metrů. Platí samozřejmě i stanovené porosty, to znamená, že navazujeme na to základní pravidlo, že to je buď to nektarodárný, anebo zelený úhor. Tady ještě u toho požadavku na liniovost zmíním, zase se potýkáme s připomínkami a různými podněty, takže byť my jsme zatím v tom našem původním návrhu předpokládali, že komplet veškeré procento úhoru musí být liniové, neříkám tím 7%, samozřejmě těch 7% může být seskládáno i z jiných forem neprodukčních ploch, například z ochranných pásů, ale každý úhor, co by se měl zohlednit do prémiové ekoplatby, měl být podle toho prvotního návrhu liniový. A pravděpodobně na základě připomínek nastavíme nějakou kombinaci těch plošných z toho základního stupně plus pouze ta nadstavbová procenta jako liniová. A pokud jde o ochranný pás podél typu prémiový, zase platí, že to je nějaká nadstavba, to znamená, že tam musí být náročnější kritéria. Ta kritéria jsou hned dvě. Jednak šíře toho pásu, která je dvojnásobná, v prémiové ekoplatbě to je 12 metrů. A jednak škála dílu půdních bloků, na kterých je povinnost tyto pásy založit, a to je ve vzdálenosti do 10 metrů. To znamená, těch dílů půdních bloků je samozřejmě výrazně vyšší počet. Tak a dostáváme se ke třetí složce ekoplatby, což je podpora precizního zemědělství. V principu předpokládáme výplatu na provádění hnojení plošně diferenciovanou aplikací, a to v případě hnojení dusíkatých hnojiv anebo zásobního hnojení s obsahem fosforu, drasíku nebo hořčíku. A požadavek je, aby proběhlo alespoň jedno variabilní hnojení dusíkatými hnojivy a pokud probíhá zásobní hnojení, tak aby minimálně z 65% bylo provedeno tou precizní formou. Kontrolním obdobím bude hospodářský rok, nicméně pro rok 2023 s ohledem zase na povinnost kontrolovatelnosti zohledníme pouze ty aplikace, které byly provedené po termínu účinnosti nařízení vlády, to znamená po 1.4. Součástí těch podmínek je povinnost zpracování bilance dusíku. Předpokládáme, že do 30. listopadu, nicméně nejenom zpracování té bilance, ale zejména nepřekročení výsledné bilance o 60 kg dusíku na hektar. Zase princip té platby spočívá v tom, že podporujeme pouze ty plochy, které jsou dotčené postupy precizního zemědělství, to znamená výplata bude vztažená k ploše plodiny, na které proběhla plošně diferencovaná aplikace hnojiv. A ještě na základě dotazů upozorním, že pokud je na té plodině prováděno jak hnojení dusíkem, tak zásobní hnojení, tak se ta plocha započítá zase jenom jednou. Neproplácíme operace, ale proplácíme ošetřenou plochu. Plánujeme sazbu 1080 Kč
A tady možná zmíním komentář pro ty z vás, kteří se dívali na předchozí návrhy strategického plánu nebo je například oslovili některé službové subjekty s nabídkou pomoci v rámci podání žádosti na precizní zemědělství. Byla historicky uváděna výrazně nižší částka. A ta částka tedy vycházela z toho, že ještě nebyly vyjasněné, vydiskutované přesné podmínky. A vzhledem k tomu, že tahle platba se provádí jako dodatečný náklad nebo újma, byla napočítána ta exaktní částka 1080 korun až poté, co jsme si dopřesnili podmínky. Notabene některé povinnosti byly ještě doplněny, takže došlo jaksi k nárůstu té sazby, ale ta původní byla ryze matematická, pokaždé s informací od nás, že je předběžná, že samozřejmě s ní nelze takto kalkulovat jako s finální. Tak. Jenom několik detailů technických k tomu, jakým způsobem bude posuzováno to, že se jednalo o plošně diferencovanou aplikaci. Bude kontrolováno, že hnojení proběhlo na základě průběžné celoplošné diagnostiky nebo na základě aplikačních map nebo na základě rozboru půdy a zatím počítáme i s možností využití půdních senzorů. Samozřejmě musí být zdokumentován i proces vyhodnocení potřeby hnojení, proces stanovení aspoň dvou různých dávek, detailní vysvětlení, jakým postupem byly dávky stanoveny, proč právě tolik. A samozřejmostí je i vlastní provedení aplikace signálově řízenou mechanizací a změnou dávky prostřednictvím automaticky řídícího terminálu. Tak součástí těch podmínek potom ke zdokumentování vlastně celého postupu, protože jestli vyplácíme nebo zohledňujeme probíhající nebo již proběhlý z velké části hospodářský rok, tak je i jakýsi záznam těch postupů v takzvané kartě dílu půdního bloku, kde z části to jsou veškeré informace, co se uvádějí do evidence hnojení, ale z další, daleko významnější části tam je popis toho, jakým způsobem proběhlo precizní hnojení, jak byla stanovená diferencovaná dávka, jaká byla minimální, jaká maximální, jaká byla použitá mechanizace. Předpokládáme i kontrolu prokazování, ať už vlastnictví stroje, anebo, nebo například pronájem službou. Kontrole se bude předkládat předpisová mapa v elektronické formě a záznamová mapa v elektronické formě a samozřejmě se předpokládá, že ZIF bude muset mít možnost ověřit správnost těch dat prostřednictvím přístupu do informačního systému žadatele. Ještě poslední 2-3 slajdy k podmíněnosti. Podmíněnost je tedy ten úplně základní rámec. Není to samostatná platba, ale zároveň to jsou povinnosti, při jejichž porušení se uplatní sankce napříč mnoha platbami. Takže jenom doplňkově ještě zmíním některé změny a některé zásadní momenty. Podmíněnost se obecně skládá ze dvou pilířů. Jednak to jsou povinné požadavky na hospodaření a tam nedochází k zásadním změnám. Možná tedy k jednomu zjednodušení z právního rámce k podmíněnosti vypadly požadavky na řádnou evidenci a včasno zhlášení zvířat, což u nás byl poměrně problematický postup. Nechci tím říci, že by ty kontroly už neprobíhaly od roku 2023 vůbec. Je to samozřejmě součást národních předpisů, národních kontrol, takže ČPI i nadále bude vyhodnocovat včasnost hlášení. Pouze ta změna spočívá v tom, že už se případné pochybení nepropíše do sankcí z podmíněnosti. Na rozdíl od povinných požadavků hospodaření nastaly obrovské změny u standardů. Jednak se rozšířily z aktuálních 7 oblastí na 9. My sice v rámci nastavení podmínek jsme se snažili o maximálně pokračování a neměnění postupů, ale přesto se v podmíněnosti uskuteční poměrně výrazné změny. Některé, a hned vidíte tu první z nich, nastanou až od roku 2024, což je rozšíření ploch, které budou dotčené standardem číslo 5, který se zaměřuje na protierozní ochranu půdy. Dojde tedy ke sladění parametrů standardu 5 s protierozní vyhláškou, tím pádem dojde k rozšíření těch mírně a silně erozně ohrožených ploch.
Vzhledem k tomu, že to je poměrně přísný krok, ke kterému nicméně náš rezort přistoupil už v lednu po dohodě s rezortem životního prostředí jako jeden z cílů naplňování programového prohlášení vlády, ale přesto jsou velké ohlasy ze zemědělské praxe, že to bude velmi, velmi problematické, že se v některých výrobních oblastech velmi ochromuje možnost pěstování některých plodin, tak už nechal pan ministr založit pracovní skupinu v rámci rezortních i mimorezortních odborníků a diskutují se možnosti jednak rozšíření nabídky půdoochranných technologií, ale zároveň i případné rozdělení těch jednotlivých kategorií erozního ohrožení, aby to rozdělení bylo trošku jemnější a neuvalovalo tak striktní povinnosti a zákazy na tak širokou škálu pozemků, kde to možná ani není potřeba. Takže možná jenom pro praktickou představu, ta pracovní skupina diskutuje o možnosti vymezit nějakou meziskupinu mezi SEO a MEO pozemky, kde by sice neplatil striktní zákaz pěstování kukuřice, ale na druhou stranu by tam byly výrazně omezené půdoochranné technologie pouze na kombinaci těch nejúčinnějších, tak aby docházelo k ochraně půdy před erozí. Druhým standardem, na kterým upozorním, je standard číslo 6, zaměřený na pokryvnost. Ten vyžaduje zajištění pokryvnosti minimálně na 80% výměry orné půdy. Co se u něj mění, jsou postupy, kterými je ten standard naplněn. Protože my jsme dosud u tohoto standardu měli jako jednu z možností naplnění nastavený postup zapravení dostatečného množství organické složky do půdy. Pak se mělo za to, že nemusí být založený porost, ale Evropská komise ani po dlouhých diskuzích s tímto postupem nesouhlasila, čili my jsme tu podmínku museli trošku zúžit. A aktuálně je nastavená pouze na naplnění prostřednictvím vysetí mezi plodiny, vysetí ozimé plodiny, ponechání strniště anebo zapravení strniště bez následné orby. Takže toto nám zůstalo jako jediné možnosti k naplnění. Zároveň se podmínka ještě zpřísňuje o to, že byla vázána pouze pro díly půdních bloků na 4 stupně sklonitosti. Nově bude platit pro všechny pozemky se standardní ornou půdou a nejenom pro ně, nově i pro pozemky s trvalými kulturami, což už ostatně bylo vidět na té ekoplatbě, co jsme promítali. Přesto v podmíněnosti s trošku nižším podílem naplňování. Co zdůrazním je kontrolní období pro kontrolu tohoto standardu, které běží od sklizně hlavní plodiny do 31. října. Tak a už se dostáváme téměř ke konci standardu. Zmíním rotaci plodin, nový standard, který obecně vyžaduje prostřídání plodin v čase. Ale možná přeskočím ty jednotlivé parametry a nejdřív upozorním, že Evropská komise pro rok 2023 ve světle krize na zemědělských trzích a de facto ruské invaze a ohrožení potravinové bezpečnosti v Evropě připravila dvě výjimky. Jednou je výjimka pro právě tento standard střídání plodin a jednou je výjimka pro vymezování nebo vyhrazování neprodukčních ploch. A Česká republika obě dvě výjimky akceptuje a zakomponuje ji do svých postupů. Musím tedy zdůraznit, že legislativa počítá s výjimkami jenom pro rok 2023. Nelze předjímat, možná komise přistoupí k tomu, že je nějakým způsobem modifikuje i do budoucna, ale prosím počítejme zatím, že jediná jistota je příští rok. Tato výjimka tedy umožní, že nebudeme vyžadovat a nebudeme kontrolovat prostřídání plodiny mezi rokem 2022 a 2023. V roce 2024 už se standard uplatní v té plné škále, to znamená, v roce 2024 se podíváme zpátky na ten pozemek, zda byla prostřídána plodina alespoň na 40% výměry standardní orné půdy. To je tedy ta základní povinnost. Druhá povinnost se netýká meziročního prostřídání, ale týká se prostřídání plodin v rámci čtyřletého období. A tam by měly být prostřídány veškeré pozemky. To znamená, ve čtyřleté periodě by se na každé ploše měly objevit alespoň dvě různé hlavní plodiny. Pro tento standard platí obecně výjimky, ty platí tedy dlouhodobě, není to jenom pro rok 2023. Jednak nemusí jej naplňovat podniky do 10 hektarů, jednak ty podniky, které mají více než 75% trav a jednak ekologičtí zemědělci.
Ještě zdůrazním, že se ty postupy vážou k ploše, nevyhodnocují se na IČO, tak jak by se mohlo možná nabízet, ale vzhledem k tomu, že ten je, principem standardu je opravdu chránit půdu, zajistit bohaté osevní sledy, tak bude kontrolován k pozemku, byť ho v roce předchozím uživatel neužíval, ale právě za tím účelem, aby bylo možné se předem zajistit a upravit případně své postupy, tak LPIS bude u každého dílu půdního bloku obsahovat informaci, jaká plodina byla pěstována v předchozím roce. A sice možná v některých situacích to nebude úplně naplnitelné při převzetí nového pozemku, ale zase upozorním, je tam výrazná flexibilita. Ta meziroční povinnost je pouze 40% výměry. Tak ještě doplněk nebo dodatek, ten standard samozřejmě spolu přebírá specifickou národní podmínku omezení plochy plodiny na 30 hektarů, která se od roku 2023 ale modifikuje pro silně erozně ohrožené plochy na pouze 10 hektarů plochy plodiny. Tak a několik málo informací k neprodukčním plochám, které jsou zakomponované i do podmíněnosti, ale možná zjednodušeným pravidlem je, že pokud uvažujete o ať už celofaremní nebo dokonce i prémiové ekoplatbě, tak nemusíte vůbec pročítat následující slide, nemusíte si pamatovat procenta podíly. Platí, že kdo naplní ekoplatbu, má tento standard zasplněný. Ale přesto pro ty, kdo by o ekoplatbě neuvažovali, tak upozorním, že to naplňování zase je ve dvou variantách, ryze neprodukčních ploch a ryze neprodukčních v kombinaci s meziplodinami a dusík vázajícími. To procento tam je vyžadováno o 1% nižší než v ekoplatbě. Co upozorním, a vlastně už pan kolega upozorňoval také, u neprodukčních ploch podmíněnosti a stejně tak potom i v ekoplatbě není od Evropské komise umožněna výjimka pro ekologické zemědělce. To znamená, že na vás se nově budou vázat povinnosti, které dosud znali pouze konvenční zemědělci v rámci greeningu, a to ještě v daleko mírnější podobě 5% jakékoliv kombinace neprodukčních ploch. Tak, už jsem zmínila, že Evropská komise umožnila dvě výjimky, takže tady je druhá z nich. A není vykládána nebo není nastavena tak, že by se nemuseli vyčleňovat neprodukční plochy vůbec. Ta výjimka spočívá v tom, že pokud někdo vyčlení úhor, tak ten úhor může využít k pěstování i tržní plodiny. Nemusí tam být pouze ty plodiny ze seznamu. Může se k nim chovat tržně, může je sklidit na produkci, může dokonce používat přípravky na ochranu rostlin. Nicméně nesmí to být kukuřice a soja. Toto vyplývá přímo z pravidel stanovených komisí. A co je důležité upozornit, a zejména tady u neprodukčních ploch, kdo uvažuje o ekoplatbě, tyto výjimky jsou irelevantní naprosto, protože žádost o ekoplatbu představuje naplnění jak toho požadovaného procenta, tak samozřejmě udržování té plochy v neprodukčním stavu, zákaz produkce, zákaz používání porů. Tak v tuto chvíli poděkuji za pozornost a jsem k dispozici k dotazům. Děkuji. Já bych se ráda vrátila k té podmínce pro malé zemědělce. Mm-hmm. Tam bylo řečeno, že to má být do 4 hektarů, ale zatím bylo napsané, není podmínka. Je to myšleno tak, abychom nelimitovali, protože samozřejmě malý zemědělec i 4,1 nebo 5 hektarů nebo 5,8 hektarů. Nechceme dělat nějaké striktní omezení. Jinak tedy omezení tu určité bude, není v tom slajdu obsaženo, ale bude to maximálně 10 hektarů evidovaných v LPISu. Chtěla jsem tím říct, tím není podmínka, že ten, kdo požádá 6-hektarový, samozřejmě naplňuje podmínky na všech 6 hektarech, platbu dostane na 4 maximálně. A tam ještě jste řekla, zmínila jste, že tam je jednodušší ta podmíněnost, nebo je ano. Napsané, a co to znamená, ano. Jakou podmíněnost má? V řadě podmínek podmíněnosti jsou některé výměrové limity. Například pro erozi se vyhodnocují plochy 2 hektarů. Potom je tam třeba jednodušší postup v rámci vymezení nebo v rámci omezení plochy plodiny. Každý z těch standardů má určitou hranici, od které se potom dál aplikuje. Dobře, děkuji. Děkuji.
Já bych se chtěl zeptat k těm plodinám vážící dusík, těch 5%, když je tam datum 15.7., takže předtím můžu sklidit, pak musím nechat strniště nebo porost jako takovej, jak poroste do konce srpna a pak můžu zase sklidit. Ne, to strniště tam nemusí být do konce srpna, stačí ale do toho 15.7. Kontrolní období pro ty dusík vázající plodiny končí 15. červencem, ale některé z těch plodin mají samozřejmě daleko včasnější termín sklizně. Takže pokud byste sklízel třeba 5. července, tak do 15. je povinnost ponechat posklizňové zbytky. Potom už to přestává být neprodukční plochou. Bylo to tak i dosud. Takhle bylo v bílkovinných porostech. Ano, ano. Dobrý den, ještě jednou. Jako po vaší přednášce, já sice nepovažuji se za starého člověka, stále mám mladé myšlení, ale kdyby se můj otec po vaší přednášce probudil, jako vyběhl z hrobu, tak mě zabije řetazem, že takhle hospodařím. Narážím na zapravení organické hmoty. Opět, já už jsem to tady jednou řekl, z oblasti, které jsou tady tato pravidlo po 31. nebo po 30.10. je pro rovníkovou Afriku anebo pro kterou jako zemi, protože u nás, když začne mrznout, letos je výjimka, tak hnůj nezahořu. Narážíte na to, co zapravení nám komise... Zapravení organické hmoty. A teď se ptám, je tam psáno orba, není tam podmítka, takže opět to nabádá, aby to člověk obešel. Ale je tam ta podmínka, do toho 31.10. nesmím s porostem nebo s pokryvem vůbec jako pohnout. Myslím to u orné půdy a tak dále. Ze strniště nesmím pohnout. Rozhodně mým cílem není nikoho nabádat k obcházení podmínek. Ne, toto bych se velmi ráda vyvarovala. Ale každopádně ten termín 31.10. funguje od roku 2009, kdy vznikla pravidla podmíněnosti. Je tam dlouhá, dlouhá léta. Změnilo se pouze to, a nemáme důvod ten termín jak si měnit, protože je podložený i daty od WUMOPu, ale změnilo se pouze to, že do konce letošního roku je jedním z naplňovaných postupů i provedení orby se zapravením organiky. Od příštího roku už nám to bohužel komise neumožňuje. Ale přesto k postupu orby se zapravením organiky tam se nabízí ta, řekněme, flexibilita nedodržení pokryvnosti na 20% výměry. Průměrně by to mělo podnikům postačovat. Určitě jsou podniky, zvláště ty s intenzivní živočišnou výrobou, kterým těch 20% nebude postačovat, ale zase připomenu, je tam velká škála dalších možností, takže nemám za to, že by ten standard byl nenaplnitelný. Paní inženýrko, já mám všeho všudy 100 hektarů orné půdy, protože jsem kompletně celý ekologický. Ale tady těch pár hektarů, který bych měl zaorat, tak mě to neumožňuje tady tohleto, abych to udělal dřív 15. dejme tomu října u nás zamrzne a neudělá nikdo nic, nebo napadne sníh a je to v trapu. Takže asi tak. To vše. Odpověděla jste mě, nelze. Tak jestli nejsou další dotazy, tak já bych se s dovolením zeptala sama na platby redistributivní a platby pro mladé zemědělce. Takže tady u těch plateb v zásadě spíš na tu redistribuci. Jde o to, že spousta podniků, rodinných farem se chystá vyčlenit nějakou část svých dílů půdních bloků, předat to mladším členům rodiny, kteří by začali sami hospodařit. Protože já už jsem vaši přednášku někdy dřív slyšela, tak vím, že jste mluvila o tom, že vlastně bude posuzováno, jestli se nejedná v souvislosti teď s touhletou platbou o účelové dělení podniku. Takže se chci zeptat, jak v podstatě na to bude pohlíženo, když farma se rozhodne, že nějakou svou část předá svému rodinnému příslušníkovi a začne syn, dcera hospodařit sama. V podstatě vznikne samozřejmě nárok na ty první hektary a možná i té farmě, která mu ty hektary poskytne. Takže jak tohle bude posuzováno?
Určitě vzhledem k tomu, že podporujeme generační obměnu i v rámci té platby na mladé zemědělce, jak v prvním pilíři nebo v přímých platbách, tak i investičně, tak by bylo asi protichůdné, abych řekla, že to nejde kvůli redistributivní platbě. Nicméně bude to velmi individuální. Určitě se k nám tak jako dostávají zprostředkované informace, že někteří žadatelé plánují rozdělení právě za účelem získání vyššího nároku na redistributivní platbu. Tady musím upozornit, že to bude posuzováno velmi individuálně, protože to je těžko, jak bych to řekla, zaškatulkovatelné, těžko nastavit nějaká kritéria. Ale upozorním, že obecně ZIF má z evropské legislativy povinnost sestavovat žadatele do určitých skupin a takto to reportovat přímo komisi. Takže informační zdroje k tomu určitě budou. Pokud se dojde k nějakému podezření na, řekněme, účelové dělení, bude to prověřováno, budou prověřovány aspekty, jestli tam není třeba ten přístup předání otce na syna a tak dál, což je přirozený postup a ten samozřejmě není možno nazvat jakkoliv účelově, ale ten systém bude připraven na spíše individuální posuzování. Takže tady ten konkrétní, kdy se rozdělí farma, začne hospodařit následovník nebo mladší generace, tak nebude považované za účelové dělení? Nemůžu, řekla bych obecně ne, ale samozřejmě, když ten postup bude mít nějaké náznaky, tak už teď vlastně víte, že ZIF oslovuje žadatele s nějakým požadavkem na vysvětlení. Pokud se to vysvětlí věrohodně, srozumitelně, myslím si, že to je v pořádku, ale pokud nastanou nějaké zvláštní náznaky, ono to bude spíše případ, já nevím, dělení právnické osoby na několik právnických osob. A pokud tam jsou znaky toho, že třeba mají stejně sídlo, jsou tam znaky nějakých zvláštních dalších postupů, které by úplně neměly být, tak samozřejmě to bude prověřováno. Dobře, u těch rodinných farem to stejné sídlo třeba bude právě, takže proto se ptám, to může být jeden z důvodů. Pak se chci zeptat na toho aktivního zemědělce, jak bude posuzovaný u právě těch, kteří začnou hospodařit v roce 2023, budou mít první půdu v LPIS, jak budou oni posuzováni? Budou posuzováni tak, že jim bude vyhodnocen vlastně ten vstup v rámci jednotné žádosti a bude jakási fiktivní přímá platba a měli by se vejít do těchto kritérií potom. Situace, kdy překročí tady těch 5000 euro, nebudou mít ty další platby, to znamená, že budou posuzování podle příjmového testu a příjmy ze zemědělské prvovýroby a dotace jsou nulové v tom roce jedna. Potom samozřejmě příjmové testy jsou pro ně úplně irelevantní. Ani v tom následujícím roce se neposuzují? Posuzuje se žadatel, který má uzavřenou účetní závěrku. Ty prvožadatelé samozřejmě mají nějaký výjimečný postup, to, co jsem říkala, a zpravidla se dostanou do toho postupu do 5000 eur, ale každopádně ten, kdo žádal, nebo žádá poprvé ve 23, bude žádat nově ve 24, tak se u něj bude posuzovat data za rok 2023. Takže zpětné posouzení na ten rok 23 nehrozí? V roce 24 na 23 ano. Ale ve 23 na 22, pokud je to bez historie, tak není z čeho posuzovat, protože logicky to kritérium by bylo nulové. Dobře, pak jsem měla ještě dotaz k těm podmínkám toho mladého zemědělce, kdy musí mít splněné to minimální vzdělání už při tu zemědělskou kvalifikaci, už při podání žádosti. Takže tady dva dotazy. V podstatě měsíc, kdy se podává jednotná žádost, květen, maturují červen zhruba. Takže dotaz, jestli je možné nějaké podmínečné podání žádosti a doložení toho maturitního vysvědčení nebo výučního listu? Bohužel tito čerství absolventi jsou ten první rok diskvalifikováni a budou muset rok posečkat. Tam nemáme jinou možnost. A jestli bude tahle podmínka propisovaná i do té investiční dotace mladý začínající, to, že musí mít už splněno při podání žádosti? Ne. Tam se počítá zase s tou lhůtou k naplnění, vzhledem k tomu, že to je de facto investiční, déle trvající platba. Toto je jednorázová platba. Dobře, děkuju. Jestli byste mě prosím vás mohla říct ty podmínky té zemědělské kvalifikace pro to PRV?
Jak je ta lhůta, jako kdy musí začít, kdy to musí dokončit, protože toto hodně lidí zajímalo. To se přiznávám, že nevím a poskytla bych potom písemně odpověď. Mm-hmm. Dobře, děkuji. Asi 3 roky, ale nejsem si jistá, nevím. Já nevím. Nemusíte tam být při žádosti o platbu. Ano. Ale při žádosti o platbu musí být hotová. A bude to jednou platit. Že to bude jen 2 roky, ne? Ano. Máte někdo nějaký další dotaz? Dobrý den, ještě bych se chtěl zeptat na precizní zemědělství, jestli když budu třeba na trvalých travních porostech variabilně aplikovat KEIDU, tak jestli je to splnění nebo ne? Ne, my zatím předpokládáme precizní zemědělství pouze na standardní orné půdě, to jsem patrně neřekla a to se omlouvám, tak jenom k dopřesnění. A navíc tedy předpokládáme, v prvním roce je to úplně nový postup, přístup pouze minerálních hnojiv. Čili pro ekologické zemědělce to není šance. No, berte, že to je... Zásobní hnojení, fosfor, draslík. Je šance, informace, že musí minimálně jednou není dusíkem. Ano, musí proběhnout, minimálně jedno hnojení dusíkem musí. Pardon, beru zpět, takže není šance. Nějaký další dotaz? Já bych se ještě teda prosím zeptala sama bilance organické hmoty, tam ty procenta a tam jsem zaznamenala, že se započítává tráva a úhor. Mm-hmm. Myslí se do té výměry, která musí, do které ano. musí být dodaná organická hmota, tak se do toho započítává travní porosty úhor. Mm-hmm. Jednak i do té výměry, ale jednak i ten úhor je zohledněný v těch specifických postupech a má tam přepočítací koeficienty. Takže na jednu stranu navyšuje výměru, ale na druhou stranu tu povinnost naplňuje. Děkuji. Můžu ještě, když se teda, byť těžko, ale smířím s nějakou vyčleněnou neproduktivní plochou, pořád mi to nejde, nevím proč, protože ekologické zemědělství samo o sobě je šetrné přírodě a to všechno, tak proč máme plnit stejně nesmyslnou podmínku jako ti konvenční? To bych vás chtěl poprosit, koho to napadlo tady, to je zhyralost, to se fakt nezlobte se na mě, a to se nedá slušně už moc říct. To je první věc, byla tam informace, že pokud mám ozimy, tak se to na ně nevztahuje, takže tím pádem musím ty procenta vyčlenit, ty 3% vyčlenit z těch, kde mám nachystané na jařiny. Mm-hmm, ano. Takže není to, že když budu mít 50% plochy zase těch ozimů anebo více letých, tak tím pádem se musím trefit do těch zbylých ano. 50% ano. těch nejlepších pozemků, které jsou a prostě tam v ní naflákat ty úhory, které se pak budu chodit smutně dívat. Ano, bohužel ano, bude to těžké, ale věřte, že to není od nás. Naopak jsme po komisi žádali výjimku. I probíhají aktivity českých nevládních ekologických organizací, aby u komise vyjednali další výjimku, alespoň v průběhu programového období, ale teď to základní nařízení hovoří jednoznačně, výjimka tam není. A skutečně tam, kde nás komise pustila, tam jsme se snažili zohlednit, připomenu tu výjimku na rozorávky ve vztahu k orné půdě, připomenu ještě dodatečnou, a to jsem nezmínila, výjimku v rámci rotace plodin, pokryvnosti zemědělského pozemku, kde navíc k těm 20% jsou ještě těžké jílovité půdy v ekologickém zemědělství, kde se pěstují okopaniny a kořenová zelenina. Jsou to asi možná maličkosti, ale jenom pro informaci, že na vás pamatujeme. Říkám, kam nás komise pustila, kde to maximálně šlo. Ještě prosím vás jednu věc, nebo připomínku. Mluvím hodně s ekologickými zemědělci, i s malými, i s velkými podniky. A ti, co mají ornou půdu, říkají, vystoupíme s ornou půdou z ekologie, protože jsou tam nesmyslné podmínky teď nově. A za druhé, je těžko dneska prodat slušně ty produkty z té orné půdy, to myslím především zrniny. Takže když to dají do konvence, tam v podstatě to lehce splní, co mají dvojnásobný výnos a cenu
podobnou, jak je ta ekologická. Takže jsem musí předpokládat, že se sníží výměra orné půdy v ekologii.